Jméno je Tomáš Sverna a za společnost XTB vás zdravím u sledování dnešního videa. Na úvod tradiční disclaimer, který říká, že investování na kapitálových trzích je rizikové a vše, co uslyšíte v tomto videu, tak není investičním doporučením. Dnes se podíváme na index cen průmyslových výrobců, který byl zveřejněn v pondělí. Nahlédneme taktéž na vývoj cen akcí Česu, který byl v uplynulém týdnu poměrně zajímavý. Samozřejmě vám nabídnu pohled i na bankovní sektor a novinky v něm. Nahlédneme taktéž na insider operace v České zbrojovce a na závěr přidáme výhled na příští týden. Týden v Evropě je již tradiční začátek naší série videí. Když se podíváme do pravé části tabulky, tak vidíme, že ta evropská týdenní seance se vyvíjela velmi dobře. Byť v pátek se většinou zisky odepisovaly, zásadní vliv na pozitivní náladu na evropském trhu měli. Americké společnosti, které začaly v minulém týdnu reportovat za třetí kvartál. Co se týče evropských dat, tak zde pozitivní náladu podpořil ZEF Index, neboli Index nálady investorů. V Německu bylo naměřeno v říjnu minus 59,2 bodu, zatímco odhad činil minus 66a půl bodu, čemž v září bylo zveřejněno minus 61,9 bodů. Ta nálada byla v ve čtvrtek, potažmo v pátek, zhoršená informacemi z Německa. Zde PPI index dosáhl 45,8 což odpovídá těm srpnovým hodnotám, i když odhad činil 45,4 Co se týče Velké Británie, tak zde se udála poměrně zajímavá událost a to sice rezignace premiérky Liz která ve svém úřadu byla pouhých 6 týdnů. Nicméně na tuto zprávu trhy reagovaly pozitivně, co se týče akcí, tak ty vzrostly a když se podíváme tady na tu tabulku, tak vidíme, že FTS 100, nebo britský index, prodloužil ty zisky ze čtvrtka až do pátku. Co se týče samozřejmě reakce Libry, tak Tady se investoři vrátili s důvěrou, britská libra proti americkému dolaru začala opět mírně posilovat. Jedinou makroudálostí minulého týdne v České republice se stalo zveřejnění již zmiňovaného pondělního PPI indexu v ve výrobním sektoru, co se týče meziročního růstu, tak ten v září dosáhl 25,8 přičemž v srpnu byl zaznamenán 25,2 růst a odhad činil 24,3 Největší růst v tomto indexu zaznamenali, jak už bylo dříve ohlášeno ceny elektřiny, plynu, klimatizovaného vzduchu a páry. Tady se to vyčíslilo meziročně na 64%, přičemž elektrická energie vzrostla o 79%, ceny chemických látek a výrobků se zvýšily o 31,7% a pokud bychom měli zmínit i nějaké výrobky z potravinářského sektoru, tak zde hovoříme o mlínských a škrobárenských výrobcích. Zde byl zaznamená Nárůst o 59,7 a obyloviny vzrostly o necelých 52 Samozřejmě, ta meziměsíční báze, zde ten růst zejména v oblasti chemických látek byl pomalejší. Nárůst meziměsíčně byl vyčíslen na 3,6 a bylo to zapříčiněno primárně tím, že klesala cena ropy, od čehož se samozřejmě vyvíjí cena chemických produktů. Výkonnost. Pražského indexu byla negativně ovlivněna již zmíněným PPI indexem v pondělí. Od úterý se již Pražský index jakýmsi způsobem stabilizoval a následně se odvíjel od svých evropských kolegů. Podrobnější pohled na výkonnost indexu akcí nám naznačuje, že Čes nezažil úplně nejhorší týden, získal 6. Procent, I přestože ve středu ztratil více méně 5 co se týče bank, tak zde nám nejvíce odepsala Erste, necelé 1 zatímco Komerční banka a Moneta si připsali více než 1 zisk. Nejziskovější akcí byl tedy Čes, který v pondělí reportoval zprávu o tom, že v sobotu musela být bohužel odstavená jedna jednotka v jaderné elektrárně Dukovany z důvodu poruchy. Dále jsme se dozvěděli informace o tom, že ČES Prodej již začal svým klientům upravovat zálohy tak, aby poslední dva měsíce, tedy v listopadu a v prosinci, nemuseli platit vysokou částku na zálohách a snížil tedy tuto uh, paušální platbu v souladu s uh, zastropováním cen energií, tak aby ta pomoc, kterou stát nabízí, byla co nejefektivnější. Nyníž to, co způsobilo volatilitu na akcích Čezu. Ve středu byl zveřejněn tento tweet místo sněmovny a pirátky Olgy Richtrové, která spolu s Marianem Jurečkou z KDU ČSL a Janem Jakobem z TOP 09 zveřejnila informaci, že... Windfall tax, neboli dání z mimořádných zisků, by měla být uplatněna již pro letošní rok. Nicméně, po té, co byla zveřejněna tato informace, tak presky index začal rapidně klesat, a zejména jeho složky v podobě Čezu a bank. Ekonomové vypočítali, že došlo k ke smazání de facto 31 miliard korun z tržních kapitalizací, avšak o den později, tedy ve čtvrtek, byla tato informace ze strany ministra financí Zbiňka Stanjory dementována a akcie si opět začaly připisovat zisky. Nejstrátovější společností tohoto týdne byla RST. Byť v pondělí došlo k zlepšení sentimentu díky potvrzení výhledu ratingové agentury Fitch, která uvedla, že RST je na úrovni ratingu A se stabilním výhledem a ještě je potřeba zmínit, že RST ohlásila akvizici leasingové společnosti S Leasing Podgorica, která je jedna z průkopníků leasingového biznisu v Černé hoře. Tato společnost měla v portfoliu na konci letošního srpna nějakých 17,7 mili milionů eur. Tady je potřeba říct, že bytě trh v Černé hoře poměrně malý, tak je dynamický a na něj právě RST sází. Výhled akcí RST, tak zde vidíme mírnou úpravu, 12%, 12 měsíční cílová cena zůstává na nějakých 963 korunách, co se týče zavírací ceny na pražské burze v pátek, tak ta dosahovala necelých 600, dle mého názoru poměrně zajímavá příležitost, byť pořád jsem v otázce bank opatrný, zejména u těch v CE regionu. Nejde tak ani o obavy, že by se nezvyšovaly úrokové sazby, jako spíš o tu windfall tax, která byť od roku 2023, tak tu zemské banky čeká až do roku 2025. Moneta, tak to bude střed pozornosti příští týden, kdy zveřejní výsledky hospodaření za třetí kvartál a bude jakousi první vlaštovkou, která bude moci ukázat ten směr, jakým se dále o týden z dnešního pohledu o 14 dní později vydají banky jako RST a Komerční banka, které své výsledky zveřejní v pátek 4.11. Zajímavou informací je, že moneta poměrně v poslední době slušně zvyšuje objemy obchodu na pražské burze, ty se oproti 20 dennímu průměru až strojnásobily. Nyníž pohled na akcie, monety, tady vidíme výhled, který je Taktéž poměrně optimistický cílová cena 12 měsíční 95,19 korun. Tady je potřeba říct, že moneta se v dnešních dnech pohybuje na nějakých 6 týdenních maximech. Komerční banka, tak tady došlo k pouze mírné úpravě výhledu. 12 měsíční cíl zůstává opět a stále na 860 korunách. Česká zbrojovka, tak tady došlo v pátek 14.10. k insider operaci, kdy generální ředitel provedl. Prodej akcí za 535 korun, byť zavírací cena v pátek byla 550 korun. Jan Drahota prodal 120 tisíc svých kmenových akcí René Holečkovi, který je jedním z zakladatelů a majoritních akcionářů společnosti. Tady lze pouze říct, že byť generální ředitel prodal své akcie a možná tak vyjádřil nedůvěru ve společnost taky zpět. Odkoupil majoritní akcionář, čímž se vliv znegoval. A tuto operaci by šlo zhodnotit pouze jako, jakousi redukci portfolia Jana Drahoty. A samozřejmě v, nelze, nelze na základě informací, které byly zveřejněny, říct, že by docházelo k nějakým výrazným posunům Drahotová portfolia mimo. Českou zbrojovku, protože ten jeho podíl se snížil z 1,3% na 0,95%, takže poměrně slušnou sumu tam ještě stále drží. Ještě podotknu, že celkový objem této operace činil 64,2 milionu korun. Makroekonomický kalendář nám na příští týden nenabízí nic moc zajímavého. Máme tady pouze nějaké spotřebitelské a biznisové indexy, indexy spotřebitelské a biznisové důvěry za říjen. Nicméně, jak jsem ji zmiňoval dříve, v pátek, ve čtvrtek 27.10. bude zveřejněn report za třetí kvartál banky Moneta, která bude určitě udávat takový první signál toho, kam by se mohly odvíjet výsledky RST a komerční banky. Samozřejmě já osobně jsem připraven ve čtvrtek zveřejnit videokomentář, takže se můžete těšit na samostatné video o výsledcích monety. Samostatné video bude samozřejmě i pak toho čtvrtého jedenáctý, kdy budou zveřejňovat Komerční banka a bez pochyby v pátek si ještě byť letmým pohledem, tak ty výsledky v týde, týdnu na Pražském burze zrekapitulujeme.